One UAV and one control station and $200,000 US. It's the first one in China. Yeah. UAV with shoot. Yeah. S rychlým rozvojem dronů, neuronových sítí a systémů pro rozeznávání obličeje se z řad expertů na robotiku začíná ozývat varování před vojenským zneužitím těchto technologií. Schopnost autonomně vyhledat cíl, přesně ji zaměřit a okamžitě rozhodnout o jeho likvidaci, dává nové generaci zbraní moc rozhodovat o životě a smrti lidí na bojišti i mimo něj bez lidského dohledu. It's flying itself. Its processor can react 100 times faster than a human. The stochastic motion is an anti-sniper feature. Just like any mobile device these days, it has cameras and sensors, and just like your phones and social media apps, it does facial recognition. Inside here is 3 grams of shaped explosive. This is how it works. Aktivistické hnutí Stop Killer Robots, Zastavme vraždící roboty, natočilo fiktivní video o tom, jaké důsledky by mohlo mít nasazení autonomních zbraní. Zástupci hnutí tvrdí, že dávat strojům moc rozhodovat o životě a smrti na bitevním poli je nepřípustný způsob využití nových technologií. V případě, že o výběru cíle a útoku na něj rozhoduje sama zbraň, je problematické určit morální a právní odpovědnost za případné následky. Přímý lidský dohled nad každým bojovým robotem je podle nich proto zásadní. Já se obávám, že tady ta technologie již existuje. Kdyby se našel dostatečně velký tým lidí, znalců tady v tom oboru, který je teda úplně na hraně vědeckého výzkumu, tak by možná dokázali takový systém sestrojit. Takže určitě byste potřeboval odborníky na zpracování obrazu, obrazové informace, odborníky na robotiku, na senzorickou fúzi, na miniaturizaci systémů. Byla by to celá asi velká společnost, kterou byste musel mít, takže naštěstí ojedinělý terorista nebo skupina teroristů zatím nemá šanci toto udělat, ale technologicky je to řešitelné. Na trhu běžně dostupné drony využíval v nedávné minulosti při útocích Islámský stát. V srpnu 2018 se dokonce neznámý pachatel pokusil s dronem nesoucím výbušninu zaútočit na venezuelského prezidenta Nicolase Madura. Nešlo sice o sofistikované, plně autonomní systémy, ale šlo o signál, že o zbraně schopné zasáhnout anonymně na dálku je stoupající zájem. Chtěli jsme zjistit, jak se na vývoj podobných zbraní dívají vojáci a velcí výrobci zbraní. Proto jsme se vydali na armádní veletrh do Jordánska. Sofex je jeden z velkých mezinárodních zbrojařských veletrhů. Kromě firem z USA, Číny nebo Jordánska se tu své zbraně pokouší prodat firmy z dalších 30 zemí světa. Většina dronů, které jsme na Sofexu našli, slouží především k průzkumu terénu. Dost velká část delegací se s náma o jejich vyzbrojování vůbec nechtěla bavit. Potom jsme ale našli čínský stánek, na kterém nám předvedli první čínský multirotorový dron, který je vybavený palnou zbraní a může vypálit až 15 projektilů během letu. This UAV is the first one and advanced in China. We can use it very easily. One person can control it and control 4 UAVs and use it to aim the target and shoot it and in lowest sky. Now in lowest sky is the empty market. For police also can use it in the city because if you have some terrorist in the top of a building, so we can use this UAV flying over near the top building and shoot it, not with bomb, maybe some other kind of bomb. Yeah, don't hurt other people, only hurt these terrorists.
Okay. Okay, I want the informations in leaflets. Leaflet. Okay. Complete. Complete. Everything. Okay, everything. So this UAV is very easy to use it and is very cheap. So we guess this one will be popular in Middle East market because this in Middle East market have many wars and small wars and terrorists. So this UAV we guess it will be popular in Middle East market. No, to je pokoukáníčko. Musí existovat dostatečně velká, netriviálně velká část světa, která prostě tohleto považuje asi tak zhruba za stejnou věc jako třeba znásilnění, nebo výrobu biologických zbraní, nebo testování zbraní na lidech, nebo prostě otroctví třeba. A to je jediné, co s tím můžeme dělat. Jinak fakt, že prostě tyhle ty zbraně jsou tady, s tím neuděláme vůbec nic. Jan Romportl je kybernetik a filozof ze Západočeské univerzity. Je také jedním z českých vědců, kteří se připojili k výzvě zakázat výzkum autonomních zbraňových systémů. Vedle něj výzvu požadující zákaz vývoje autonomních zbraní podepsal z Česka například Jiří Zlatuška nebo Marek Rosa. Vůbec jako první se k výzvě připojil teoretický fyzik Steve Hawking, ředitel automobilky Tesla Elon Musk, spoluzakladatel Apple Steve Wozniak nebo filozof a lingvista Noam Chomsky. Ale myslím si, že třeba chemické zbraně a jejich zákaz je velmi jasná paralela pro autonomní zbraňové systémy. Budou tam prostě rozhodně nějaké rozdíly významné i třeba v nějakých jako prováděních toho, protože určitě bude zapotřebí přijmout nějaká opatření před autonomníma zbraněma systémy v rukou teroristů. Takže jako asi bude muset tady za, nevím, 10 let tady nad Vltavou lítat prostě droni, který tady budou patrolovat, možná za 20 let, já nevím, čím později tím líp, a budou schopní sami se rozhodnout, kterýho jinýho drona sestřelit, protože je to dron teroristů, který letí na Václavák tam prostě vybouchnout nad lidma. Já si myslím, že to riziko je velké, i proto vyvíjíme tady tu helikoptéru, protože my bychom chtěli, aby ty helikoptéry byly dále možno používat v civilních a užitečných aplikacích, které my děláme. A doufejme, že tady ten náš systém k tomu může pomoci, protože právě zabrání třeba tomu útoku, anebo i odradí vůbec ty teroristy tu helikoptéru k tomu použít, protože oni budou mít vždycky víc možností a ta helikoptéra bude jenom jedna z nich, která je docela komplikované řešení a oni budou vědět, že proti němu vystartuje nějaký obranný systém, takže nebudou riskovat překonání technologie, která je prostě úplně top. Takže pro tohleto tam bude muset být nějaká velmi složitě vydiskutovaná výjimka, jak tohleto řešit. Bude proto muset být obrovský legislativní aparát a obrovský politická vůle. Ale hlavně před tím vším, než přijde legislativní aparát, kterým bude předcházet politická vůle, tak bude muset existovat obrovský etický aparát. A nad tím my musíme teď pracovat, že my teď musíme vyrábět ten etický aparát. A ten pán v té Číně úplně přeskočil. A Čína ho taky úplně přeskakuje. A Rusko ho taky úplně přeskakuje. Takže tam oni sami si vnitřně kolodují na vnitřní průšvih. O zákazu autonomních zbraní se dnes jedná jako o dodatku Ženevské úmluvy z roku 1980. Skrze tu se podařilo postupně zakázat například nášlapné miny, tříštivou munici či lasery způsobující trvalou ztrátu zraku. I když se na mezinárodní úrovni aktivně jedná o zákazu vývoje autonomních zbraňových systémů od roku 2014, konkrétní výsledky jednání jsou zatím v nedohlednu. Přestože je většina členů OSN pro zákaz autonomních zbraní, otevřeně proti jsou země jako Spojené státy, Čína, Rusko, Jižní Korea, Izrael nebo Belgie. Hlavním důvodem je bezpečnostní dilema. Jednotlivé strany se obávají, že když se zavážou Ženevskou úmluvou a přestanou tyto zbraně vyvíjet, protistrana může dohodu porušovat a v případě konfliktu tak získat zásadní výhodu. Ruská diplomacie během loňského vyjednávání v Ženevě vyjádřila obavu, že by plošný zákaz autonomních zbraní vedl ke zbytečnému omezení civilního výzkumu, který by mohl být prospěšný pro celé lidstvo. Rusko však dodává, že není možné měnit mezinárodní právo pouze na základě humanitárních argumentů. K využití umělé inteligence se nedávno vyjádřil i prezident Putin. Интеллект – это будущее не только России, это будущее всего человечества. Здесь колоссальные возможности
и трудно прогнозируемые сегодня угрозы. Тот, кто станет лидером в этой сфере, будет властелином мира. Postoj Číny je možné odvodit ze závěrečných dokumentů 19. sjezdu komunistické strany v roce 2017. Ministerstvo průmyslu a informačních technologií plánuje do 2 let meziroční nárůst produkce civilních dronů o 40% a jejich masové zapojení do čínské ekonomiky. Zároveň v dostupných dokumentech vyzývá k většímu propojení civilního a vojenského výzkumu dronů. Pozadu nezůstávají ani Spojené státy. Americké ministerstvo obrany vypsalo nedávno tendr na vývoj systému automatického rozpoznávání osob a vyhodnocování cílů pro bezpilotní letouny pomocí strojového učení. Taková technologie by teoreticky dokázala sama určit nepřítele a případně proti němu zasáhnout bez lidského dohledu. Úplně prvního setkání expertní skupiny ohledně zákazu autonomních zbraní v Ženevě v roce 2014 se účastnil i český zástupce Jan Mazal. Mazal ve své řeči poukázal na možná rizika nepromyšleného zákazu autonomních zbraní. Je podle něj evidentní, že tyto moderní technologie vedou k větší bezpečnosti vojáků i civilistů a díky větší přesnosti pomáhají minimalizovat vedlejší škody a zbytečné ztráty na životech. 12. září 2018 odhlasoval Evropský parlament rezoluci, která by v budoucnu mohla vést k mezinárodní regulaci autonomních zbraní. Její hlavní body představila vysoká zmocněnkyně EU pro zahraniční věci a bezpečnostní politiku, Federica Mogherini. We are entering a world where drones could fire and could kill with no need for a man to pull the trigger. Artificial intelligence could take decisions on life and death with no direct control from a human being. The reason why we are here today is not that we are afraid of technology. Let me start by that. Human ingenuity and technological progress have made our lives easier and more comfortable. The point is that scientists and researchers should and must be free to do their job, knowing that their discoveries will not be used to harm innocent people. So I think that here the core issue is to keep at the center the human control and the human responsibility of whatever affects lives and deaths of human beings. Jednání o regulaci autonomních zbraní dnes na mezinárodní úrovni probíhají. Jejich účastníci se zároveň otevřeně snaží neztratit svou pozici ve vývoji těchto systémů, aby v případě konfliktu nezůstali pozadu. Dochází tak nevyhnutelně k novým závodům ve zbrojení, kdy se efektivita zbraní dramaticky zvyšuje a náklady na zneškodnění cíle prudce klesají. Čau, já jsem Vojta. Ahoj, já jsem Aneta. Společně startujeme Voxpod, kanál videoreportáží ze světa. Vybíráme peníze na 7 reportáží v top kvalitě, které nám umožní rozjet to naplno. 7 reportáží z míst, kde se proměňuje svět. Reportáží o tématech, která ovlivňují, jak se žije v České republice a o čem se u nás mluví. Za poslední rok a půl jsme natočili 6 reportáží z různých částí světa. No a teď se chceme posunout o úroveň výš. Chceme přestat točit jen ve svém volném čase, kdy mezi tím natáčíme pro kreativní studia a píšeme články pro různá média. Chceme se reportážím věnovat naplno a zapojit do toho další reportéry a reportérky. V Česku totiž není ani jedno médium, které by se věnovalo primárně zahraničnímu dění. Přitom to, co se děje v Česku, je do velké míry ovlivněno právě děním na mezinárodní scéně. A my pro vás tyhle informace chceme přinášet přímo z míst dění a srozumitelně je vyprávět pro českého diváka. Koukněte se tady na HitHitu na ceny, které nabízíme a něco si kupte, tím nám pomůžete. A taky nám pomůžete, když o naší kampani řeknete všem, které znáte. Společně tak můžeme rozjet médium, které je jedinečné jak v Česku, tak i v zahraničí.